on není o to, že by byl kratom zlý, nebo že by byl alkohol úplně zlý. Je to o tom, jak k tomu přistupuje ta společnost. Ten kratom v současné chvíli má, když to řeknu, takovou tu smůlu, že veřejnost je v této chvíli nepoučená. Léčba deprese jsou klinické studie, kde se ukazuje, že kratom by mohl být i součástí nějaké terapie. Já beru zákaz a tím myslím jeho zařazení na seznam omamných a psychotropních látek jako úplně poslední možnost, kdy selžou veškeré další mechanismy. Nacházíme se na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze Dejvicích a do rozhovoru jsme si pozvali pana docenta Martina Kuchaře, který je mimo jiné vedoucím laboratoře forenzní analýzy biologicky aktivních látek. Věnujete se toxikologii a jste reprezentantem České republiky v Mezinárodní asociaci forenzních toxikologů. Dobrý den. Já mám na vás hned otázku. Vyzkoušel jste někdy kratom? Touto otázku samozřejmě dostávám pravidelně, už jenom z toho pohledu, kdy všechny zajímá, jestli někdo, kdo se profesně věnuje nějakým psychoaktivním látkám nebo rostlinám, tak jestli má nějakou osobní zkušenost. A co týká kratomu, tak já říkám, že zkušenost osobní mám. A ta zkušenost byla nejenom kvůli pouhé zvědavosti, ale ten kratom mě přišel jako velmi zajímavá rostlina, která sebou přináší jistě celou řadu benefitů. A osobně jsem ji vyzkoušel, když jsem byl na horách, měl jsem takový těžký trek před sebou, tak jsem se dal, já tomu říkám threshold, opravdu menší dávku kratomu, můžeme říct 1 gram. A mělo to velmi pozitivní efekt na celou tu delší 40-kilometrovou túru a za mě to bylo velice příjemné. A myslíte si, že užívání kratomu může být nějak nebezpečné? Určitě. Je to o tom, že kratom není pouhý zelený čaj. Je to rostlina, která obsahuje celou řadu alkaloidů. Dneska víme, že jich je asi kolem 40. Z toho 2 z nich, mitraginin a 7-hydroxymitraginin, jsou nejvíce zatím prostudované. A jsou to látky, které se váží na celou řadu receptorů. Zmiňovány jsou především opioidní receptory, myopioidní receptory a kappa, kde působí analgeticky a protibolestivě, lehkou sedaci. Zároveň ale ovšem si zjistilo, že tyto alkaloidy, ale zřejmě i další, které zatím nejsou prostudovány, tak působí na celou řadu dalších receptorů, jako jsou serotoninergní receptory. Zajímavé je, že třeba i inhibují cyklooxygenázu 2, to známe z různých léčiv, jako je třeba acylpirin, to znamená působí proti bolesti, proti zánětlivě. Ale i serotoninergní receptory, to je takový ten adrenergní receptory, alfa-2 adrenergní receptory. A to je ten efekt takové té menší stimulace v těch nižších dávkách. Důležité je asi zmínit, že tyto látky jsou jenom částeční, takzvaní parciální agonisté opioidních receptorů. To znamená, nepůsobí podobně, jako je třeba morfín, který v těch vyšších dávkách může utlumovat dechové centrum a způsobit zástavu dechu a oběhového systému následně. Takže ten kratom v těch vyšších dávkách nespůsobí zástavu dechu. A to byly dělané experimenty už opravdu při vysokých dávkách 800-900 mg na kilogram člověka. V těchto vysokých dávkách to nespůsobilo zástavu dechu. Ale jedním dechem je třeba doplnit, že to může potenciovat další látky, které by někdo s tím si vzal, anebo byly nějakým způsobem přidány i třeba úmyslně nebo z neznalosti do toho kratomového produktu nebo do toho kratomového prášku. A teď se tady bavíme o dalších opiátech. Benzodiazepíny, alkohol třeba může i ovlivňovat působení kratomu. A pokud jsou tyto látky užity současně s tím kratomem, potencují se a může potom dojít k poškození zdraví, ať je to třeba i ta zástava dechu. A pochopitelně je tam celá řada dalších nežádoucích účinků, které ten kratom má, ovlivňuje jaterní enzymy. Takže může potenciovat efekt některých dalších léčiv, třeba jsou to antidepresiva. Je zmiňována někdy kardiotoxicita,
ta se ukazuje, že není až tak vysoká, nicméně zase v kombinaci s různými dalšími látkami může dojít i k poškození srdce. A těch nežádoucích účinků je celá řada a opět je i o té dávce a pravidelnosti užívání. Já bych to přirovnal, pokud někdo pravidelně každý den vypije láhev tvrdého alkoholu, tak asi po roce také nebude úplně v kondici. Když někdo bude užívat 20-30 gramů kratomu denně, tak to samozřejmě dopadne velmi špatně. Pokud kratom se užívá v těch rozumných dávkách, v řádech jednotek gramů, spíš nižší, a ne každý den, tak si myslím, že můžou převažovat právě ty benefity. A já teda vždycky říkám, u toho kratomu platí, že méně je více. Ten efekt, který žádoucí, je často u těch velmi nízkých dávkách, subgramových, zatímco právě nepoučení uživatelé, konzumenti, tak za vidinou toho, že budou mít lepší zážitek, dejme tomu, tak si dávají hrstě lžíce polívkové kratomu. A to samozřejmě vede k těm velmi nežádoucím účinkům. Uh-huh. Vy jste zmiňoval třeba interakce s jaternými enzymy nebo s nějakými jinými drogami. Většina dostupných dat o spojených s úmrtím kvůli kratomu je spojována právě tady těmi kombinacemi kratomu a jiných látek, ať už to jsou benzodiazepiny, alkohol, jiné opioidy. Je emitováno nějaké úmrtí pouze na kratom jako jedinou látku? Já teď se na konkrétní případ úplně nevzpomenu, i když si myslím, že je možné, že se nějaký případ najde, může tam být nějaká osobní predispozice, hladovění, dejme tomu, vyčerpanost, tak tam samozřejmě ty vzácné případy asi budou, ale drtivá většina případů, o kterých víme, tak je v kombinaci s nějakými dalšími látkami. Případ, který byl satý, myslím, i někde u nás, tak tam byly nalezeny antidepresiva třeba a ten jedinec byl vyčerpán předtím a tak dále. A těch případů by se našlo celá řada a vždycky to bylo v drtí většině případů. To bylo ve spojení s užitím dalších látek. Velmi nebezpečná kombinace s dalšími opiáty třeba a jednotými benzodiazepíny, kde se potenciuje ten efekt sedace. Uh-huh. Dalo by se třeba z farmakologického hlediska zařadit kratom na úroveň heroinu, jak je v poslední dobou v médiích zmiňováno? Já si myslím, že to je naprosto přehnaná reakce. Víme, že heroin jakožto prekurzor morfínu, který vzniká biotransformací v těle, tak je velmi silný opiát. Váže se silně na opioidní receptory se všemi negativními důsledky předávkování se zástavou dechu. A tím, co u těch parciálních opiátů, jako jsou alkaloidy v kratomu, kde pravděpodobně tam může být i efekt nějakého antagonisty opioidních receptorů, ale tady si myslím, že je velmi nutný další výzkum, protože my skutečně nevíme, jak působí celá další plejáda alkaloidů, které jsou v tom kratomu obsaženy. Jak je kratom společensky nebezpečný v porovnání třeba s alkoholem, s nikotinem, s amfetaminy nebo s kokainem? No, tak společenská nebezpečnost je do značné míry dána jednak přístupem ty látky ke společnosti, především k rizikové populaci, což jsou především nezletilí děti. Zároveň určitou informovaností, a to si myslím, že je na prvním místě informovanost veřejnosti a vůbec konzumentů, jaká jsou rizika ve spojení s užíváním jakýchkoliv látek. Máme tedy už zmíněný alkohol, tam ty rizika samozřejmě jsou značná, máme tedy velké množství závislých na alkoholu, je to látka, která obecně při vyšších dávkách, při pravidelné konzumaci ničí rodiny. Máme tady již zmíněný třeba nikotin, který pochopitelně způsobuje při dlouhodobém užívání, při vzniku závislosti řadu jak společenských, tak samozřejmě zdravotních problémů. Ten kratom v současné chvíli má, když to řeknu, takovou tu smůlu, že
veřejnost je v této chvíli nepoučená. Neví, co ten kratom vlastně je. Někdo to přirovnává k kávě, někdo k čaji, někdo naopak kratom demonizuje na druhém pólu, že se jedná o látku na úrovni silných opiátů, jako je heroin třeba. Myslím si, že on není o to, že by byl kratom zlý, nebo že by byl alkohol úplně zlý. Je to o tom, jak k tomu přistupuje ta společnost. Jak je poučená, jak ví, jaké dávky jsou, řekněme, bezpečné. A obecně si myslím, že je to o tom eliminovat co nejvíc takzvané to rizikové chování těch konzumentů nebo uživatelů. Ale to si myslím, že je na prvním místě. A často dostávám dotaz, jaká je míra návykovosti nebo jak je vlastně toxický v porovnání s těmito látkami. To je relativně těžká otázka, protože my víme, že kratom může způsobovat vznik závislosti jako celá řada dalších jiných látek. Je to látka, nebo rostlina, která není spojována s takovým tím problémem užíváním těch injekčních uživatelů opiátů. To beru jako určitý bonus. Často je kratom naopak užíván jako náhražka nebo substituční léčba za injekční užívání opiátů. To budu také jako bonus. Na druhou stranu je třeba přiznat, že v případě toho nepoučeného užívání dlouhodobého, kdy ty dávky tím, že to se váže na ty opioidní receptory, je třeba k dosažení stejného sedačního efektu nebo relaxačního efektu postupně zvyšovat, tak tady to riziko samozřejmě je. A myslím si, že nejvíc by tedy pomohla osvěta a poučenost těch uživatelů, že kratom se nedá užívat každý den jako přesní dávka. Souhlasím. Jaký má kratom potenciál při léčbě třeba depresí nebo při odvykání z užívání jiných drog nebo tlumení bolestí? Tak já jsem tady už na začátku zmiňoval, že kratom je, nebo alkaloidy obsažené v rostlině Mitragina speciosa neboli kratomu, tak mají obrovský potenciál, váží se na celou řadu receptorů. Některé alkaloidy ještě nejsou prozkoumány. Myslím si, že ty alkaloidy jsou unikátní v tom, že se váží například při léčbě bolesti jak na opioidní receptory, ale ještě poměrně slabě, tak jsou to inhibitory cyklooxygenázy 2. A to je výborná kombinace. Ta není úplně běžná u různých, řekněme, prodávaných farmaceutických produktů. Léčba závislosti. Ovšem, máme tady silné opiáty, které způsobí mají dramatickou vznik závislosti. Hledají se léčiva, která jsou substituční, ať je to buprenorfin, metadon. Myslím si, že ty alkaloidy v kratomu mají jistě potenciál i v tomto směru. Léčba deprese. Jsou klinické studie, kde se ukazuje, že kratom by mohl být i součástí, dejme tomu, nějaké terapie. Řada lidí, aspoň v jedné studii, která byla průzkumem, proč lidi užívají kratom, tak uváděla kromě léčby, samoléčby bolesti i právě úzkostné stavy, léčba úzkosti. A tam samozřejmě zase působí jiné alkaloidy na jiné receptory, nejsou ty úplně ty opioidní, no, i když vlastně taky ty opioidní, ale i třeba ty serotonergní, na které se váží ty alkaloidy. Takže ten potenciál to určitě je, myslím si, že další výzkum je velmi nutný a potřeba. S tím, co o kratomu víme, o jeho potenciálu, a ať už to jsou benefity nebo ty zápory, myslíte si, že by bylo lepší v naší republice kratom regulovat nebo zakázat? Ano, tato debata tady aktuálně na stole, jak si říká. Já beru zákaz a tím myslím jeho zařazení na seznam omamných a psychotropních látek jako úplně poslední možnost, kdy selžou veškeré další mechanismy a pokud by ta látka, ten kratom, ta rostlina byla na těchto seznamech, tak vlastně v tuto chvíli 10 000, možná více, statistiku úplně přesnou nemám, kolik je u nás uživatelů, tak by se ocitlo vlastně v undergroundu, v podstatě mimo zákon. Můžu říct, že kdekterý student, který má doma půl kilogramové balení kratomu, tak by zřejmě páchal trestný čin.
To je třeba si uvědomit a říct to velmi jako důrazně nahlas, že tady to riziko by samozřejmě bylo. Na druhou stranu, stav, kdy kratom je prodáván v podstatě bez jakékoliv kontroly. Existují tady kratomové automaty, kde si bez kontroly věku může koupit i dítě balení kratomu. Tak je vlastně do budoucna naprosto neudržitelný. To znamená, já teda za sebe, a myslím si, že nejsem sám, myslím, že to i většina odborné veřejnosti, tak volá po přísné kontrole kratomu, která by byla prospěšná, myslím si, pro celou společnost. I pro uživatele, kteří budou vědět, že kratom, který si koupí, tak budou mít určitou kvalitu, bude mít takovéhle množství alkaloidů, nebude obsahovat již mnohokrát zmiňované plísně, těžké kovy třeba nebo další kontaminanty, které často mohou být více nebezpečné než samotný kratom. Na druhou stranu si myslím, že to uvítají i prodejci kratomu, kteří budou mít jasně napsaná pravidla a budou moci dělat tu osvětu, protože v současné chvíli ta osvěta vlastně nemůže být i z toho důvodu, že se kratom nemůže prodávat ani jako potravina, ani jako potravinový doplněk, nebo jako, což jaké na stole, řekněme, psychomodulační látka, ale je to jako sběratelský předmět, pro který platí samozřejmě úplně jiná pravidla, nebo respektive neplatí téměř žádná pravidla. A teď se dostáváme do situace, která je z dlouhodobého hlediska naprosto neudržitelná. Já doplním k těm pravidlům, tím, že je to sběratelský předmět, tak se to nemůže neprodávat, nebo respektive nemůže se zakázat prodej mladistvím, protože jinak by tím ten prodejce porušoval zákon o ochraně spotřebitele. Takže i když by se ten prodejce chtěl rozhodnout, co neprodávat mladistvím, tak nemůže, protože mu to zákon zakazuje, aby to zakázal. Takže je to tak protichůdně na hlavu postavené. No samozřejmě je tady ten problém, jak jsem zmiňoval, že v okamžiku, kdy to je sběratelský předmět, nelze to nějakým způsobem regulovat a je jen na určité zodpovědnosti některých dovozců nebo distributorů, kteří si třeba nechávají měřit obsahy alkaloidů nebo snaží se zjistit, jestli to neobsahuje právě ty zmiňované kontaminanty, ale není to něco, co by jim zákon nařizoval, přikazoval. A to je to, co si myslím, že se musí změnit, určitě. A navíc další věc je, že ve světě není vlastně úplně jednotný přístup ke kratomu. Jsou tady země, které měly po dlouhá desetiletí zakázaný kratom, zjistili, že vlastně ta přísná, nechci říct regulace, ale přísné zákazy a kriminalizace uživatelů, tak vlastně nikam úplně nevede. A naopak začali kratom regulovat. To znamená to, kam bychom aspoň odborná veřejnost v České republice chtěla jistě jít. A jsou tady země, kde to mají třeba na lékařský předpis, jsou to některé severské země, a některé zatím hledají cestu, jako je třeba Německo nebo jiné státy. Někde k tomu ten přístup měli velmi, řekněme, přímočarý a myslím si, že bez žádného risk assessmentu prostě ten kratom se ukázalo, že se prodává, takže cokoliv, co se prodává, tak se musí zakázat a myslím si, že to nebyl vůbec prozíravý přístup k tomu. Bylo to velice unáhlené. Jedna z těch zemí, kde to po dlouhá desetiletí bylo zakázané, je třeba Thajsko, které to má ve státním znaku, nebo ten strom je ve státním znaku. Bylo tam po dlouhé desetiletí zakázané a najednou je to tam legalizované a regulované a to užívání, nebo jde vidět, že to užívání se nějak drasticky nezvýšilo a nenapáchalo to žádné větší škody. To stejné třeba v Americe, v některých státech, kde se to reguluje, tak data z těchto zemí ukazují, že to užívání není o nic nebezpečnější, než když právě to bylo zakázané. Já si myslím, to budu reagovat, myslím si, že naprosto zásadní je mít právě v ruce ty data, o kterých mluvíte. To znamená mít ty informace o tom, že se nezvýšila spotřeba nebo že nedochází k většímu množství intoxikací. A já jsem bytostně přesvědčen, že v okamžiku, kdy tady bude ta osvěta, kdy uživatelé budou vědět, že to není něco jako káva nebo čaj a budou si vědomi těch rizik, které s tím jsou spojené, tak naopak i poklesne množství případných, řekněme, intoxikací nebo nežádoucích účinků. Nevím, jestli existují nějaká data o
prevalenci užívání kratomu u nás z pohledu struktury obyvatelstva, jestli to jsou více třeba studenti nebo sportovci. Já si osobně myslím, že to je právě ta subskupina. Nemám k tomu žádná relevantní data, ale je to nějaký můj odhad, dejme tomu. A právě tato skupina, která si myslím, že je poměrně zodpovědná, ať to jsou sportovci, kteří samozřejmě nechtějí si ničit své zdraví, nebo studenti, kteří to užívají z nějakých důvodů podobně jako neotropika, aby se mohli soustředit, tak pokud budou znát ty rizika, tak si myslím, že právě v této skupině lidí dojde k určitě poklesu případných nežádoucích účinků, protože si budou znát ty rizika a budou schopni na to adekvátně reagovat a prostě ten kratom si nebudou dávat každý den, ale dají si ho prostě dvakrát jednou týdně před tréninkem nebo když se budou chtít učit na zkoušku, tak budou mít krátké období, řekněme, s kratomem a potom se dají třeba nějakou v vozovkách, nechci to nazvat úplně detoxem, ale nějakou pauzu, kdy ten kratom užívat třeba 2 měsíce nebudou. A to si myslím, že je ta cesta tohoto. Podle dat distributorů právě kratom je užíván jak studenty, tak sportovci účelově právě k těm lepším výkonům, ať už studijním nebo fyzickým výkonům, ale užívá to i velká část starší populace, například na bolesti nebo na reumatoidní artritidu, na roztroušenou sklerózu, psychologické poruchy. Dokonce to užívají i onkologičtí pacienti, kteří neví, jak dlouho na tomto světě vydrží a třeba po léčbě, po chemoterapii mají značné bolesti a kratomem si právě ulejvují od těch bolestí a všem lidem z těchto skupin to nějakým způsobem zkvalitňuje život, když to užívají právě rozumně, nějak s rozvahou a nesypou celé polévkové lžice každý den, jak jste říkal. Mluvil jste o tom, že je na stole nějaká ta regulace. Mohl bych se zeptat, v jaké fázi to je, jednání o této regulaci? Jako alternativa právě k tomu úplnému zákazu, tak se ukázala možnost určitých legislativních změn, které by vedly k vytvoření nové skupiny, kterou pracovně označujeme psychomodulační látky. V této chvíli to není ve stádiu, kde by se to dalo teď vzít a předložit do Poslanecké sněmovny. Myslím si, že to je ještě nějaký čas nutný k doladění některých, řekněme, sporných záležitostí. Ono se to dotýká většího množství zákonů. Já nebudu zabíhat do hloubky, ale není to úplně tak jednoduché, že bychom teď tady nějakou vyhláškou vytvořili nějaký nový seznam. Týká se to celé řady dalších zákonů, různých paragrafů a celé si myslím, je to o nějaké spolupráci mezirezortní. Jistě Ministerstvo zdravotnictví, které hraje klíčovou roli, protože zákon o omylných a psychotropních látkách, nazývaný jako zákon o návykových látkách 167 z roku 1998, tak gestorem je právě Ministerstvo zdravotnictví. Takže především Ministerstvo zdravotnictví má určitou zodpovědnost za vlastně nakládání obecně s psychoaktivními látkami a tam teda kratom samozřejmě patří, protože jeho psychoaktivní efekt má. Pokud by návrh změny takovéhoto zákona měl někdy platit, tak to bude, předpokládám, až třeba za rok, za 2 roky, nebo za nějakou takhle dlouhou dobu. Já nechci úplně předjímat. Samozřejmě je to záležitost potom už i politická, nějaké politické podpory v Poslanecké sněmovně. Samozřejmě existují různé mechanismy zrychleného procesu. Není tam, dejme tomu, první, druhé, třetí čtení. Je to zrychlený proces. Já nejsem právník a ani legislativec, takže nemohu úplně mluvit do toho procesu. To je spíš dotaz potom na, dejme tomu, jak přímo legislativce v Poslanecké sněmovně nebo na Ministerstvu zdravotnictví. Ale určitě to nebude řádově v řádech pouhých měsíců. Myslím si, že ten proces bude trochu delší. V současné chvíli, co by velmi, ale opravdu velmi pomohlo, byla určitá zodpovědnost právě prodejců kratomu, kteří, a myslím si, že většina z nich takových je, kteří začnou sami regulovat si ten trh a nebude tady ten efekt, musíme rychle něco udělat, protože to kupují děti. To je to, co vlastně škodí celému procesu, tomu času, který je potřeba na řádnou přípravu legislativy, aby to nebylo úplně uspěchané a
do budoucna z toho vlastně mohli profitovat všichni, jak uživatelé, konzumenti, tak dejme tomu i distributoři. Takže já bych znova, a to už jsem říkal několikrát v různých rozhovorech, apeloval na distributory, především z kategorie těch automatů, aby ten kratom skutečně byl stažen z těch automatů, zamezilo se prodej dětem a my jsme takhle získali čas na přípravu řádné legislativy. Dobře, děkuji vám za rozhovor. Také děkuji.